Někdo čistí naší studánku. To je princezna Hanička. Často sem chodí. Vzpomíná na svoji nebovou maminku. Naši studánku čistili vždycky spolu. Slíbila jsem jí tenkrát, že budu princezně pomáhat, až tady nebude. Byla byste jí dobrou matkou, paní moje? Milý Fedore, víš, že to nejde. Člověk, který by sem jednou vstoupil, by tu už musel zůstat na věky. Mně by to nevadilo. Naučil bych jí vyrábět zázračné vody. Podívejme na něj. Sám je ještě učeň, ale už by rozdával rozumy. Chtěl jsem vám připomenout, že je měsíc v úplňku. Pojedete zkontrolovat vodu ve studánkách? Jistě, Viktore. Připrav vše jako obvykle. Hanko! Princezno! Zase jste mi utekla. Takhle mě prohánět. Šla jsem jen natrhat kytičku pro maminku. Ale neměla byste se toulat sama po lese. Mohla byste se ztratit. Za chvíli bude večeře a takhle umlousanou vás nemůžu pustit ke stolu. Tak pojďte. Prý máš pro mě překvapení, milý bratře. Doufám, že to nebude další obraz urozené dámy, která se chce stát královnou. Právě ho přinesl posel a čeká na odpověď. O, Filipe. Současně donesl zprávu, že prvního můžeš vidět jen ty, král Jiří. Uznej, nezní to tajemně? Ale mě zajímá jen to, jestli mě dnes dokážeš porazit. Do střehu! Opravdu nejsi ani trochu zvědavý? Už 3 roky truchlíš po svojí ženě. Nepřijímáš žádné návštěvy. Straníš se zábav. Nová žena by tě přivedla na jiné myšlenky, bratře. Mojí Marii se nic nevyrovná. A kromě toho Hanka by určitě novou matku nepřijala. Já mám Hanku moc rád. Ale už je dost velká na to, aby pochopila, že jako vladař máš i svoje povinnosti. Jestli chceš, promluvím s ní. Ne. To zvládnu sám. A kdy? Čekám tě v Šermírně. Zase to bereš na lehkou váhu. Kdy? Dobře, řeknu jí to. Dnes večer. Máš moje královské slovo? Tatínku! Hanko! Haničko moje. Že ty jsi byla zase sama u studánky. Hněváš se? Jistě, že ne. Stříčko Filipe! Haničko. Co je to? Nic. Tajemství. Prosím. Slíbil jsem tvému otci, že ti to nepovím. Prosím. Nikomu to nepovím. Přísaháš? Je to portrét krásné milé dámy, která možná bude naší novou královnou a tvojí novou maminkou. Ale já nechci novou maminku. Ty nechceš, aby byl tvůj tatínek zase šťastný? Neboj se, tatínek ti při večeři všechno vysvětlí, ale ty nezapomeň, co jsi mi slíbila. Nikomu ani muk. Hanko! Musím se převléknout k večeři. Princezno! Princezno, kde jste? Pan král už na vás čeká. Ale... No, tohle mi nedělejte. Teď není čas hrát si na schovávanou.
Ty opravdu nejsi zvědavý, jak ta dáma vypadá? Filipe. Počkáme na Hanku. Vaše veličenstvo, princezna zmizela. Jak to, že zmizela? Kde je? Nevím, není ve svém pokoji. Stráže! K vašim službám, veličenstvo, přejete si? Princezna se ztratila, prohledejte zámek! Hledejte všichni! Našli jste ji? Ne, vaše veličenstvo. Prohledali jsme zámek, ale... Jako by se do země propadla. A já jsem jí dnes vynadala, že si zašpiněla šaty. Bože, kdybych to jen bývala tušila. Nelamentuj. Nemohla se propadnout pod zem. Princezno! Určitě se jen někam schoval. Ty? Ano? Do sklepení. Už běžím, veličenstvo. A vy tři do věže. Rozkaz! Ostatní pokračujte v pátrání, honem. Jdi sebou. Mlynářů syn, ale kdo je to děvče? Pomoc! Není to malá princezna? Proboha! Pomoc! Pomozme jim, nebo se utopí. Vraťme se. Ale něco jsem slyšel. A já neslyším nic. Pomoc! To je náš Jakub. Jakubku! Tady jsme, Jakube! Tato. Je mi zima. Proboha. To je princezna Hanka. Cože, princezna? Musíme ji odnést na zámek. Synku můj, pojď. Haničko moje. Tatínku,
Velmi jsem se o tebe bál moc, dceruško. Už nikdy mi nesmíš takhle utéct, rozumíš? Děkujeme ti, chlapče. Jak se jmenuješ? Jakub. Jsi statečný chlapec, Jakube. Jakou odměnu si přeješ? Žádnou, pane králi. Nebyla to jen moje zásluha. Holubička moje, našla se. Připravte teplé oblečení, rychle. Ano. Jsem na tebe hrdý, Jakube. Ale já jsem opravdu princeznu nezachránil sám. Pomohla mi vodní paní. Jakube, jak se žít do světa, když věříš pohádkám pro malé děti? Praštil ses do hlavy, nebo co? Ale ty mi věříš, že jo, mami? Možná je to moje vina, bratře. Řekl jsem jí o tom portrétu. A že může mít novou matku. Promiň, nemyslel jsem to zlé. Klíč se mi z očí, Filipe. A ten portrét si vezmi s sebou. Můžeš ho vrátit původní majitelce. Přinesl nám jenom neštěstí. Zavolejte doktory! Léčivé obklady ani byliný odvar nezabírají. Horečka neklesá. Její tělo velmi rychle slábne. Tak vyzkoušejte něco jiného. Mohli bychom jí, veličenstvo, přiložit pijavice. Vysají z ní nemocnou krev. Ale to bude přece ještě slabší. Zítra ráno vyšlu posly hledat doktory do sousedních království. Zítra ráno může být pozdě, Alberte. Vyšlete je hned. My zatím budeme čekat na zázrak. Prober se, dceruško. Nemůžu ztratit i tebe. Bojím se, aby neumřela. Máme přece léčivou vodu. Tvá dcerka bojuje o život a já jí chci pomoct. Jestli to dokážete, dám vám všechno. Jsi statečný a spravedlivý. Vím, jak věrně jsi miloval svou ženu. A jak moc miluješ i svou dceru. A já nedovolím, aby si přišel i o ní. Proto ti daruji vzácnou vodu. Vyléčí každou nemoc a zhojí každou ránu. Ale musíš jí střežit. Kdyby se jí zmocnil zlý, sobecký a podlý člověk, voda by se navěky ztratila. Co ode mě za ten zázrak žádáte? Nikdy si za ní nevezmeš peníze. Je určena pro každého, kdo ji opravdu potřebuje. A ještě mi musíš slíbit, že tajemství, jak si ji získal, nikdy nikomu neprozradíš. Máte moje slovo. Vyschlé studny dole na nádvoří vytryskne nový pramen. Dej z něj Haničce napít. A nezapomeň na svůj slib, králi. Kéž by to nebyl jenom sen. Thank you.
Hanko. Tatínku. Ano? Mám velký hlad. Hanko. Tolik jsem se o tebe bál. Tak moc. Ať jsi byla kdokoliv, děkuji. A svůj slib dodržím. Tušil jsem, že tě tu najdu. No, princezna nám roste do krásy. Měla by si najít ženicha. Co ty na to? Mistře, v dílně je všechno připraveno. Potřebujete ještě něco? Vymyslel jsem vodu dobré nálady. A ty mi ji pomůžeš vyrobit. Aha. Ale... Ha? Jistě, bublina, šupina, šplouk. Já papa. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Ramena dolů, 4, 2, 3, otočka. Pomalu, královská výsosti, kam tak spěcháte? 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2. Au. Promiňte, princezno, já jsem váš osobní strážce, ale tancovat, to je nad moje síly. Princezno, dobrý tanečník umí tančit i se dřevem. Ale dřevo aspoň nešlape na nohy. No, tak to zkusí Michal. Co? To je skvělý nápad. Procvičíme si výměnu partnerů. Ale... První pár se ukloní, tak, a princezna ladným krokem dojde k dalšímu partnerovi. To jsem zvědavý. Řekl jsem ladným krokem. Hej. Pardon. Prosím, princezno. A znovu se ukloní. Au. A dost. Milý Alberte, dnes jsem velmi šťastný. Nejkrásnější je, když člověk může rozdávat zdraví. Podívej se, kolik jich zase přišlo. Vaše veličenstvo, nemocných přichází čím dál víc a víc. Lidé by se i poprali, protože chtějí vodu právě od vás. Všichni jsou moc rádi, že ji rozdáváte zadarmo. Za zázrak se neplatí. Synku, ty už zase chodíš. Děkujeme. Na zdraví, chlapi. Hanko, nemáš být náhodou na hodině tance? Tati, musíš mi pomoct, já už s Michalem a Francem tancovat nechci. Ale já teď nemůžu. Slíbil jsem, že budu dnes rozdávat léčivou vodu osobně. A král musí svoje sliby plnit. A nejen král. I princezna by měla. Ať vám noha slouží. Děkuju, veličenstvo. Filip napsal. Dnes se konečně vrátí z cest. Nechce zmeškat zítřejší slavnost. Opravdu, to je skvělá zpráva. A prý má pro nás překvapení. Jaké? Kdybych věděl, co to je, asi by to nebylo překvapení, ne? Neboj, hned to bude. Tak co? Já vidím. Na zdraví. Děkuju, veličenstvo. Děkuju. Další. Jsem ráda, že jsem se v králi nezmýlila. Paní moje, vyrobil jsem úplně novou vodu. Už zas? To je voda dobré nálady. Ale mě už dobrou náladu udělali král a princezna. Prosím, paní, ochutnejte. A ty, Fedore? Ty už jsi ochutnal? Já? Ještě ne. No tak, do toho.
Prosím pozor, Viktor, ať se dostaví do sálu. Opakuji, Viktor do sálu, i hned. Proč jsi na něho takový přísný? No, protože to je lajdák a paličák. A zamiloval se. Do koho? No, do princezny. Když jí spatří, tak skoprní a je na ní civý a civý. Mraky, ryby, raky. Co se zase děje? Takhle se nedá pracovat. Hoří snad? Kdy u nás hořelo? Uklízel jsem po vás v dílně a nechal jste tam moc pěknej nepořádek. Máš ochutnat novou vodu, co jsem vyrobil? Ne. Nenechal si poradit. A když to míchal, měl zavřené oči. Neřečni a pij. Příkaz vládkyně. Paní, ale... Bubliny, šupiny, šplouch. Oči mi lezou z důlku. Co se to se mnou děje? Funguje to. Filipe, já jsem tak ráda, že jsi zase zpátky. Vítej doma, Filipe. Dlouho se stoulal po světě. Děkuju. Jsem opravdu rád, že jsi mi odpustil. Chci vám představit svoji ženu. Vévodkyni. Vévodkyni Henrietu. Tak tohle je to překvapení, o kterém jsi psal. Veličenstvo? Je mi ctí. Filip na vás pěje samou chválu. Aha. Jak vás tu mají všichni rádi, že rozdáváte svou léčivou vodu. Už se to nedalo poslouchat. Můj drahý bratr Filip, tak jako vždy, přehání. Ale nic nepřeháním. Drahá Henrieto, sama se přesvědčíš. Vítejte tedy do rodiny, drahá paní vévodkyně. A tohle musí být princezna Hanka. Ano, jasnosti. Zdá se, že jsi konečně našel tu pravou. Zamiloval jsem se na první pohled. Pro tebe jen teto, milá neteři. Ale určitě musíte být po cestě unavení. Postarejte se jim o zavazadla. A připravte slavnostní večeři na počest mého bratra Filipa a jeho manželky Henriety. Drahá. Doro. No, tak pohyb. Šup, šup. Víš, kam to dát. Klináři, nepotřebujete pomocníka?
takového jako si ty určitě ne. Táto, snad si nezapomněl na svého jediného syna. Jakube! Táto. Kde se tu bereš? Jakube! Jakube! Jo? S mámou už jsme tě oplakali. Fajnový? No jistě, že ano. Ze světa. Podívej, hop. O. Filipe, zpomal. Už jsme tu? Doufám, že se ti moje komnata líbí. Od teď bude i tvoje. Pěkná. Sice trochu malá, položte to sem. Ale já se dokážu uskromnit. A vy sem. Drahá, promiň. Neuvědomil jsem si, že budeš potřebovat vlastní pokoj, abys měla pohodlí. Filipe, mně nejde o pohodlí. Pro mě je nejdůležitější, že mě miluješ. Jsem šťastná, že jsi můj muž. Udělám všechno pro to, abys byla ještě šťastnější, lásko moje. Jedl jsem ve světě lecos, ale tím haluškám se nic nevyrovná. Musím vám toho tolik vyprávět. S plnou pusou se nemluví. Zdá se, že jsi v tom širém světě i lecos pozapomněl. Ale lecos jsem se i naučil. Že během čířskému řemeslo? Ne. Teda, něco takového jsem ještě neslyšel. Takže z tebe se stal i muzikant? Vyučil jsem se všelijaká řemesla. Pracoval jsem v dole, byl jsem i námořníkem. No a tuhle hliněnou píšťalku mi daroval jeden hrnčíř, když jsme zakotvili v Jantarovém moři. Podívej. A abyste si nemysleli, že jsem se jen tak poflakoval. Páni. Počkej, to si dobře schovej, synku. Budou se ti hodit, až se oženíš. Mm-hmm. A jak se má princezna Hanka? Zítra ji můžeš vidět. Král chystá velkou slavnost. Všechny nás pozval. Prý přijdou i nápadníci. Aha. Z princezny vyrostla velká krasavice. Často jsem na ní myslel. Ta si tě bude už sotva pamatovat, synku. No tak, dej si ještě. Doma je doma. Děkuji, mami. Sluší vám to, paní moje? Jste... krásná? Nejkrásnější. No vidíš. A před 10 lety mi dal král Jiří košem. Ale vévoda Filip vás moc miluje. Filip se jen nechal očarovat mým portrétem. Víš přece, co říkala věštkyně? Že muž, který jako první uvidí můj portrét, se do mě bezhlavě zamiluje. Nemohla jsem tušit, že král má takového zvědavého bratra. Vévoda Filip dělá všechno, co vám na očích vidí. Filip je ubožák. Já budu královnou. A král Jiří bude trpět za to, jak se ke mně zachoval. Paní moje, co jste to udělala? Teď můžeme jít. To se skutečně stalo? Paní vévodkyně se zranila. Chudinko moje, jak se ti to stalo? Ale chtěla jsem se ti líbit a uklouzla mi ruka. Jsem nešikovná.
Zavolejte doktora! Filipe, nepotřebujeme doktora. Máme přece léčivou vodu. Ta je pro každého, koho něco bolí. To nic není, Filipe. Děkuji vám, veličenstvo. Mně neděkujte, drahá vévodkyně. Ano, ano, slyšela jsem, že je to zázrak. Právě proto si myslím, že by se s tou vodou nemělo plýtvat a rozdávat ji jen tak zadarmo. To je moje jediná podmínka. Říkal jsem ti, jak je bratr velkorysý. Ale léčivá voda je jenom pro nemocné. Samozřejmě, miláčku. Chtěla jsem tím jen říct, že když lidé dostanou takovou vzácnost zadarmo, tak si toho neváží. Drahá švagrová, jsem rád, že už vás nic nebolí. Zítra na slavnosti budete mít možnost vidět, jak se u nás spokojeně žije. A teď už pojďme večeřet. Já osobně mám hlad jako vlk. Tak, dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Zase sleduješ Hanku? To je kdo? Hančina tetička. Henrietta. Vůbec se mi nelíbí. Fuj, blé. Je hnusná jako ropucha. Nechápu, proč král brání tomu, aby se ta voda prodávala. Už jsem ti to přece říkal, drahá. Z vděčnosti za záchranu Hančina života. Ale tohle království by mohlo být nejbohatší a nejmocnější na světě. Filipe, uvědomuješ si to? No, asi máš pravdu. Kdo by rozdával takovou vzácnost zadarmo? Asi jen blázen. Neměl bys o svém bratrovi takhle mluvit. Král si to jen neuvědomuje. Dělá to v dobré víře. Tak si s ním o tom zkus ještě zítra promluvit. Dobře, lásko moje. Zítra si o tom s králem promluvím. Miluju tě. Já tebe. Velmi, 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 velmi. Ale už jsem unavená. Byl to náročný den. Potřebuju si jít lehnout. Jistě. Lásko moje. Sladké sny. I tobě. Zítra ho sleduj a podej mi zprávu. Dobré ráno, princezno. Krejčí je ušil přesně, jak jste si přála. Ty jsou krásné. Děkuju. Ano, moc krásné. Dobré ráno, Haničko. Dobré ráno. Dnes se budu Hance věnovat já. Ty můžeš jít. Ano. Jak si přejete? Dnes tě čeká velký den, moje milá. Věřím, že oceníš pár mých rad, jak vypadat co nejlépe. Určitě. Budu za ně moc vděčná. Máš skutečně nádhernou sbírku šperků. Ty jsou po mé mamince. Tohle si chceš dnes večer obléct? Ano, moc se mi líbí. Chtělo by to víc noblesy, něco elegantnějšího. Jsi už přece žena. Ne. Ne, ani tohle ne. Ani tohle ne, ne. Ale Krejčí mi nestihne ušít nové šaty. Tím se netráp. Já mám dost šatů. Uvidíme, které ti padnou. Hmm.
Jak to, že jsi stále ve formě? No nemysli si, i mě už občas leco zbolí, ale zatím to zvládám bez léčivé vody. Bratře, tak jsem přemýšlel, léčivá voda je poklad. Kdybychom ji přece jen začali prodávat? Nepotřebujeme peníze, Filipe. Lidé jsou tu zdraví a šťastní. Práce jim jde od ruky. I Henrietta si to myslí. Takže Henrietta. Já jsem tu král a nebudu měnit svoje rozhodnutí podle toho, co si myslí tvoje žena. I když je opravdu krásná. Jak dobře ji vlastně znáš, Filipe? Víš, před 10 lety, ten portrét, který si nechtěl vidět... To mi raději ani nepřipomínej. Zítra ráno si půjdeme zajezdit na koních. Máš šanci na odvet. Jsem lepší jezdec než ty. Jste tak krásná. Na slavnosti budete zářit. Děkuji. Nejsem si jistá. Možná budou přece jen nejlepší ty, které si zdala ušít. Opravdu? Moje milá, nejdůležitější je, aby šaty působily přiměřeně. Děkuji, tetičko. Tak já se teda půjdu převléct. Dobře. Tak co ten třasořitka Filipe vyřídil? Nic. Král svoje rozhodnutí nezmění. Dokonce se vévodovi vysmál. Prý, ať ho radši porazí v jízdě na koni. Dobře tedy. Jak chce. Pan král si tedy svůj osud vybral sám. Po slavnosti přijď za mnou. Mám plán. Vystupte blíže, dámy a pánové! Ticho, ticho! Už přichází král! Už jdou! Vážení a milí hosté, dnes je to přesně 10 let, co se ve studni objevila léčivá voda a pomohla zachránit moji drahou dceru, princeznu Hanku. Bravo! Někteří hovoří o zázraku. Já o daru, který tu vždy byl, je a bude pro všechny zadarmo. Vítejte na dnešní slavnosti. Poslušte si. Jeste, píte, hodujte. Sláva!
tomhle snad budu vypadat jako šlechtic. Doufám jasnosti, že oceňujete, že mi mama zaplatila tanečního mistra. Určitě ano. Víte, moje matka by mě přizabila, kdybych něco pokazil. Dost, jsi stejný ňouma jako tvůj otec. Dovolíte, madam? Jste vychovaný, mladíku. Prosím. Měl jste dobrou cestu, kníže? Ano. Líbí se vám tu u nás? Ano. A umíte říct i něco jiného než ano? Ano. Chápu. Mám na vás takovou malou prosbu. Ale prosím, je předem splněna. Miluji jízdu na koni. Mohla bych se k vám zítra ráno přidat? Ale samozřejmě, myslím, že i Hanka bude ráda. S dovolením. Rád tě zas vidím. Zas? My se známe? Ty jsi na mě zapomněla. Ale já na tebe ne. Někoho mi připomínáš. Jako malou jsem tě vylovil z řeky. Jakube! Já myslela, že jsi odešel z našeho kraje. Byl jsem ve světě. Prý se budeš vdávat. Za někoho z ní jsou otřesní. Souhlasím. Stůj, kam chceš jít? Tam nemůžeš. Počkejte, ujďte. Nevidím tam, puste nás, musím se podívat. Je to on, zloděj. Ten, co tancuje s princeznou! Asi se musím ztratit. Vypůjčil jsem si tohle oblečení. Asi skončím ve vězení. Hej, radej, jsi hluchej! Stůj! Copak nekřičím dost na hlas? Přidej! Zakazuju ti urážet princeznu! Pojď! Kam se poděli? Co já vím? Pojď, musíme hledat dál. Jdi domů. Já se tam musím vrátit. Počkej. Uvidím tě ještě. Pořád jsem na tebe myslel. Opravdu? Každý den. Potkáme se zítra. Po západu slunce. Tam, kde jsme se poznali. Řekni to ty! Tak bude to! Tak řekni to! Totiž, no. Pane králi, zmizela princezna. Snažili jsme se toho vetřelce chytit, ale ztratil se. Asi unesl. Smilujte se nad námi! Prosím. Michal, Franz, vy jste ale trdla. Hanka přece tancuje. Možná si byla jen upravičaty. Vždyť jsem ti to říkal.
Byl fešák, až si na tebe sedne král. Tak a je to. Fešák. Tak stůj. Jsi připravený prohrát? Hned takhle po ránu? Šetři si dech, bratře. Budeš ho potřebovat. Kdo bude první u skal, vyhrál. Odstartuj nám to, drahá. S radostí. Připravit? Pozor. Teď! Co je s tebou, Filipe? Počkej, ještě nejsme v cíli. Co ty na to? Kapla! Prober se, prosím, tati. Aničko. Obávám se, že tvůj tatínek. Žije. Ano, žije. Musím ho zachránit. Potřebuje léčivou vodu. Neboj se, tati. Běž, rychle! Ty zůstaň u krále! Já jedu s ní! Vydrž, prosím tě. Co se stalo, princezno? To jsou královy klíče. Zavolejte Alberta. Tatínek je těžce zraněný. Ať přijedou ke skalám. Co nejrychleji. Rychle, běž už. Připravte koně a pomoz!
Máš tu vodu? Ano. Dej mi ji. Ale... Mám rychlejšího koně. Dej mi tu vodu. Odnesu mu ji sama. Dej mi tu vodu, ty malá potvoro! Dej mi! Dej mi tu vodu a klíč od studny! Pusti! Potvoro, jedna, pusti! Paní, musíte ji zachránit, jinak se utopí. To nedovolím. Počkejte! Zastavte! Stůjte! Neviděli jste princeznu? Jela pro léčivou vodu. Odjela s ní před hodnou chvílí. Ale ke králi nepřijela. Vyjela se mi naproti. Mně se to nelíbí. Půjdeme ji hledat. Kde to jsem? Jsi v bezpečí, Hanku. Jsem v nebi? V nebi. Skoro. Jsi v říši vody. Ale je to nebesky dobře. Musím za tatínkem. Není to ten podvodník, co tancoval s princeznou? Já jsem ti to říkal. A má její šátek. Otevřete bránu! Přivezli krále! Vodu! Léčivou vodu, rychle! Ale králův klíč má princezna. Nemůžeme čekat. Vypáčíme zámek na studni. Takové mi štěstí. To je princezním kůň. Pojď, pojď, zabedu tě. Ale kde je princezna? Snad není možné. Co se stalo? Studna je prázdná. Co pak se ta voda vypařila? Ale králův stav je velmi vážný a bez léčivé vody. To víme i bez tebe, Alberte. Potřebujeme se prokopat hlouběji. Přineste krumpáče, budeme kopat. Do práce, všichni. No tak. Odneste krále do komnaty. Postarejte se o něho. Zvedněte ho. Opatrně. Opatrně.
Paní moje, jestli se prokopají k pramenu, král se vyléčí. To se jim tak rychle nepodaří. Zatím se musíme postarat, aby se toho král nedožil. Co uděláme, až se probudí? Bubliny, šupiny. Už to mám. Ne? Dáme jí napít vody zapomnění. Ale tím bychom jí vzali všechny vzpomínky. I ty dobré. Ale přestane se trápit. Sice nerad, ale tentokrát s Viktorem souhlasím. Jestli tu musí zůstat, bude to pro ní nejlepší. Děkuji, mistře. No, nemáš za co. Už jsem to říkal těm dvěma, ctěný vévodo. V řece plaval jen její šátek. Hanička se utopila. To ještě nevíme, drahá. Už jednou se pokoušel princeznu unést. To není pravda. Nikdy bych jí neublížil. Vždyť jste byl přitom, když jsem ji jako malý zachránil. Ano, to je pravda. Ale už nejsou děti, Filipe. Ona je princezna. A on obyčejný chudák. Když si představím, jak neúctivě se k ní zachoval, ta chudinka se bránila a on ji ve svojí krutosti shodil do řeky. Je to vrah. Filipe, ty váháš? Teď jsi vladař. Musíš ho potrestat. Odveďte ho do šatlavy. Jestli se princezna nenajde, spravedlivý trest tě nemine. Pane vévodo. Jdeme. Pane vévodo, já jsem nevinný. Pane vévodo, já jsem přece nevinný. Léčivá voda se podruhé sama neobjeví. Hone do práce, kopejte. Léčivá voda zmizela? Slyšel jsi, ne? Má se jí pracovat. Toho čeká žalář. Chlapi, nepřekážejte tu a odveďte si ho. Mazej. Prosím, pusťte mě domů. Napij si, má milá. Bude ti mnohem lépe. Vítej zpátky doma, Vlnko. Už jsme se o tebe báli. Ale proč? Bouchla jsi se do hlavy. Já ztratila si paměť. Mistře! To nic, Vlnko. Viktor se asi taky bouchl do hlavy. Nezlepšilo se to? Ráno vyhloubíme dno studny výbušninou. Doufejme, pane vévodo.
že narazíte na vodu včas. Je mrtvý? Ještě dýchá. Oh. Netrapte se, moje paní. Dělají se vám vrásky. Cože? Oh. Co to má znamenat? Kde je léčivá voda? Ty jsi ji použila. A já? Já ne. Vždyť já jsem ani netušila, že ji máte. Musíme to urychlit. Pomoc! Stráže! Stráže! Pomoc! V mém pokoji někdo je. Slyšela jsem podezřelé zvuky. Jdu se podívat. Ale co, když je jich tam víc? Radši běžte oba. Hni sebou. Nebo mám vzbudit paní vévodkyni? No? Šup, šup! Lásko moje? Drahý. Musela jsem ho jít zkontrolovat. Tolik jsem doufala, že se mu už ulevilo. Jsi tak starostlivá, drahá. Ale neměla bys tolik ponocovat. Ještě mi z toho i ty onemocníš. Neviděl jsem před dveřmi stráže. Alberte! Alberte! Probuďte se, Alberte! Kde jsou stráže? Na to jsem se chtěla taky zeptat. Co kdyby chtěl královi někdo ublížit? Já jsem... Stráže! K službám, pane vévodo. Proč nejste před dveřmi? Ta služka... Dora. No, ona volala o pomoc. O ničem nevím. Asi se jí něco zdálo. A mně se zdá, že neplníte své povinnosti. Klíďte se mi sočí. Stráže? Ano. Odteď budete dělat žalářníky. Budete hlídat vězně. Nemůže to bouchnout. Ale vždyť to má bouchnout. Pozor. Opatrně. Tak. Tak pojďte, pane žalářníku. Vždyť jdu, pane žalářníku. Řeknu ti, to jsme ale dopadli. Co se Filip oženil, je jako vyměněný. Řekni na rovinu, že je pod pantoflem. Takhle nás ponížit. Celé roky hlídáme princeznu. No právě. A teď jsme skončili tady. A princezna se taky ještě nevrátila. Na to, že tě čekají mučidla, je ti nějak veselo. Ani na mučidlech se nebudu bát. Na, tady máš snídaní. To si snězte sami. Neudrží! Nás taky nebaví sloužit zločincům. Ještě, že máme na krku jen jeho.
Jen aby teď nezačali přibývat další. Kdyby to nedej bože, s králem Jiřím zle dopadlo. Jestli chcete, aby se král uzdravil, já bych uměl pomoct. Znám tajemství léčivé vody. Tak nám ho teda prozraď. Musíte mě nejdřív pustit. Až naprší a uschne. Mně se zdá, že ten mladý nám zatím... Nic se ti nezdá. Je fuč. No, tak jdeme. Nepodařilo se to. Musíme vyhlásit poplach. Vlázil ses? Počkáme. Pochop, v tomhle zmatku nikdo vězně hledat nebude. A možná ten mladý opravdu ví, kde najít léčivou vodu. To. Nakonec dostaneme metál, že jsme ho pustili. Nedá se nic dělat. Připravte další nálož. Jakube! Kde jsi byl celou noc? Strčili mě do vězení, tati, ale utekl jsem. Kdo? Všechno ti pak povím, ale teď rychle pryč, aby mě nikdo neviděl. Pojď. Zkus, co udělá táhle. Jsem ráda, že se dobře bavíte. Viktore, zůstaň tady s Vlnkou. Fedore, prosím, připrav naši loď. Musíme vyrazit. Kam jedete? Zkontrolovat studánky. Může jít s vámi? Je to práce na celou noc. Snad příště. Viktore, ukaž Vlnce tu skvělou vodu, po které ti vypadávají oči z důlku. Další legrační voda? Mám něco jiného. Naše vodní říše. Je krásná. Je. Jakube, to je hrozné, co říkáš. Co bude s králem? A co bude s naším královstvím? Půjdu za vodní paní a poprosím jí o pomoc. Věřím, že Hanku znovu zachránila. Už tehdy jsi blouznil. A teď znovu ztrácíš rozum? Tati, já vím, co říkám. Princezna žije. Jakube? Ale to jsou tvoje parádní, táto. Jen ber. Svoje jsi už ve světě rozedral. Děkuju. Ne. Dávej na sebe pozor. No, tak už opust. Nebo ho tu ještě najdou. Drž se, synku. Děkuju vám. Za všechno. Hm.
Překvapíme Fedora a namícháme společně hrající vodu. Snaží se o ní let a pořád se mu nedaří. Podej mi prosím vodu smíchu. Tady, voda smíchu. A ryby chyby. Ne. Tohle je léčivá voda. Ta je vzácná. Prosím. Voda smíchu je tahle. Léčivá voda? Ano, to je ta, kterou jsme dali tvému oce, když jsi se sem... Blábolím. Bla. Zkusi to. Bla. Výborně. To je vůně. Jako tvoje vlasy. Myslím, že tomu ještě... Schází. Trošku... kopřivý. Viktore? A ty jsi kdo? Hanko, přece Jakub. Pojď, musíme se vrátit domů. Ale já jsem doma. Princezno, tvůj otec potřebuje léčivou vodu. Otec? Jaký otec? Co je to s tebou? Na všechno jsi zapomněla? Ruce jsou teplé. Jakube. Na tom tatínek. Žije. Ale léčivá voda zmizela. Tady je. Jaký nečekaný host. Vítej v mé říši, Jakube. Proč jste mi lhali? Moje paní tě chtěla jen chránit. Prosím, pusťte nás domů. Tatínek umírá. Žádný člověk se odsud nevrátil zpátky na zem. Hanko. Vzácná paní, pusťte Hanku a já tu zůstanu místo ní. Ne, půjdeme oba. Prosím,
Máte tak laskavé oči. Takové měla moje maminka. Moc mi připomínáte. A určitě by na tebe byla pyšná. Ráda splním, co jsem jí slíbila. Dám ti léčivou vodu pro krále, ale je to naposledy, co dávám lidem tento dar. Budu vám na do smrti vděčná. Netušila jsem, že lidské obětí může být tak hřejivé. Mistře, namíchal jsem hrající vodu, ale usnul jsem. Hrající vodu? Myslíte takovouhle? Co je to? Trochu hlíny a čisté vody. A potom už stačí jen fouknout. Nechte si ji. Mohl bych si... Je vaše. Mistře. Fedore, připrav jim loď. Ať jsou co nejrychleji zpátky u krále, potřebuje naši vodu. Kam šla vlnka? Au! Tak mě vám tady teď tak píchlo. Je mi smutno. Ousko. A je to pryč. Utopili jste ji a ona vás přišla strašit. To ona. Pust mě. Nevím, jak se ti podařilo přežít, malička, ale nebude to na dlouho. Dej mi tu vodu. Co je to tam? Princezno, vy žijete? Zatkněte ty dvě. Zkuste to a vévoda vás dá popravit. Koho mám popravit? Stričku Filipe. Proboha, Haničko, kde jsi byla? V říši vody. Jakub mě odtamtud přivedl. Tvoje žena Henrieta mě schodila do řeky. Neposlouchej ji, zbláznila se. Prý v říši vody. Vždyť taková ani neexistuje. To není pravda. Existuje. Máme i důkaz. Léčivou vodu, kterou jsem dostala darem. Ano? A kde ji máš? Nemělo to skončit šťastně? Šupiny klepe, to je celá. No proto. Stráže, do šatla vy s nimi. Tak pojď. Jsi chudák, Filipe. Nikdy bys tebe nebyl dobrý král. Všichni jste chudáci. Všichni. Musíme rychle za tatínkem. Máme léčivou vodu, Alberte. Princezno. Oh.
Hanko. Tatínku. Tatínku. No tak, jdeme. Přestaň. Lidi! Král je živý a zdravý! Sláva! Ať je král! Sláva! Pojď sem, pojď sem, kam pak, no? Pusťte mě, pusťte mě! Šup, šup! Jakube, již podruhé ti patří můj vděk. K vašim službám, veličenstvo. Ale bez princezny bych nic nedokázal. Bratře, odpust mi, prosím. Nechal jsem se ošálit Henrietiným půvabem a jejími sladkými řečičkami. Nemám ti to za zlé, bratřičku. Byla opravdu půvabná. Tatínku. To tu zlovolnici nechají jen tak utéct. Nebojte se, moji milí. Krásná Henrieta žádného muže už neobloudí, aby získala moc a bohatství. Co to mám? Moje ruce? Moje tvář? Vítej do rodiny, Jakube. Tak ten náš syn nebláznil. Vždy jsem věřil, že z Jakuba vyroste čestný chlap. Dálce hromy zní,
Les je plný ptáků a v korunách to zní. Poslouchej a vzletni, já s tebou.